Hledáte byt na Dukle? Nebo prostě by se vám líbilo bydlet v klidné ulici, v cihlovém domě, kde je klid a pořádek a skvělí sousedé? A nebo kde není problém s parkováním? Tak jeden takový byt vám mohu nabídnout. Je v tomto domě, který je kompletně zrekonstruován a zateplen. Pojďte se na něj podívat. V tomto bytě před několika lety proběhla rekonstrukce. Jsou zde kvalitní plastová okna, které mají žaluzie i sítě proti hmyzu. Je zde nové topení, nová dlažba i stropy. Je to velmi světlý a sluní byt. Opravdu příjemný. A ještě k tomu je dokonale zateplen. Takže v létě je tady chládek, a v zimě ušetříte na topení. A ještě jsem zapomněla. Všechny dveře jsou značky Sapery a s obložkami. Zrekonstruovaná koupelna je spojená s toaletou a je zde místo i na pračku. A s úložným prostorem si rozhodně nemusíte dělat starosti. Na chodbě je ho víc než dost. V domě najdete navíc bezpečnou kolárnu, voňavou sušárnu prádla i vlastní sklep. Tento dům je opravdu skvělý. Je po, jak už jsem říkala, kompletní rekonstrukci, má výtah a v jeho okolí je vše, co potřebujete. Obchod s potravinami je přes ulici, dětské hřiště s parčíkem za domem, a na MHD a na náměstí je jen pár kroků. Nedaleko je také škola, sportoviště a krásný lesopark, který vás láká k procházce. Pojďte se podívat, kde můžete bydlet. Přijďte na prohlídku. Už se na vás těším.